Pamatuju si ten první pohled, byl jsem jako kámen. Tvoje oči, tvoje tvář a můj mráz v zádech. Byl to jeden večer, kolem spousta slečen. Hele, v okamžiku jsem tě chtěl a hned jsem věděl, že jsem se zahleděl. Hej, to bylo špatně, ty jsi z jiné vrstvy a o mě nemáš zájem. Ale proč, řekni, proč se cítím jako blázen, když si po mém boku, jako kdybych padal na zem. A teď den co den čekám na SMS, kdy se ozveš a řekneš, že mě chceš zas vidět. Jenže čas, chtěl bych tě vidět zas. Obejmout tě za pas, milovat tě nahlas, hladit tvoji tvář, na tu líbat tvoje rty. Říkat milá slova, lady, no tak splni mi sny. Prosím, pojď sem, chtěl bych být i tvůj, cítit lásku a stoupat až k oblakům. Uběhlo už tolik dní, tolik SMS, co jsem ti napsal, tolik hovorů, přitom odpověď žádná. Já to nechápu, co jsem udělal špatně, asi můj vzhled odradil tvoje vášně. Moje srdíčko je zlomený, tak skládá básně. Nemůže si pomoct, píše o tvojí kráse. Jsi jak moje droga, na které jsem závislý. Jsem jak narkoman, co si tě píchá do žíly a už nechce přestat, teď mě musíš trestat. Tak prosím, dej mi šanci a buď moje žena. Buď můj poklad, snesu ti modré z nebe. Od pondělí do neděle jsem tady jen pro tebe. Jenže ty mě nechceš, to mě tolik trápí. Jinou slečnu nechci, bez tebe to není krásný. Ale já se bojím, že budu stále ronit. No tak promiň prosím, jestli budu zvonit na tvůj barák od půlnoci do půlnoci. Jenže láska mě má ve svý moci. Já bez tebe jsem jak nemocný a jen ty jediná mě dokážeš vyléčit. Čekám na SMS, když se mi zase ozveš, ale ty stále nic. Dokonalá lady, no tak pojď sem, no tak mi to řekni, že jsem blázená, u tebe nemám žádnou šanci. Sedím na zábradlí, tam se sebe proč nejsem víc než ubohý sloup. Stojím sám v dešti, kapky padají dolů, o co hůř, samota mi bere sílu. A tak našeptávám větru, aby ti to řekl, že kvůli tobě tvojí lásky bych se všeho zřekl. Píšu další dopis, radši anonymně, jelikož kdyby si věděla, že je ode mě, tak ho neotevřeš, ani se neusměješ. Spálíš jenom na 100 popelů a pak odejdeš. Stále mi to nedochází, co jsem všechno zvoral. Asi bude lepší, abych se teď schoval, ale i když budu od tebe třeba 100 míle, moje city neuschovám, to oba víme. A tak naposledy klečím a prosím Boha, ať mi splní moje sny, ať jsi skutečná. I když jsi fiktivní, věřím, že existuješ. A poslední, co chci ti říct, je miluji tě.